Rok Červený Josef Holub. A Pepa má neuvěřitelnou bilanci. Má odboxovaných 121 zápasů v profesionální boxu. A pozíč má na rozky. Tak jestli pak si dáme skrák. Thank you.
Seconda che seguo. E uomini due po'. Seconda di Gesù, a Rigoni, la scuola del Procentico.
technickým knockoutem ve třetím kole vítězí Jirka Korda.